Ahoj děti, podíváme se na stranu 33 na úvodní žlutý rámeček. O čem pak je? Je o sčítání, sčítání trojciferných čísel a dovolím si tady říci, že se jedná o sčítání trojciferných čísel s přechodem přes základ 100. To je už něco hodně náročného. Jdeme se podívat na video a všechno postupně pomalu vysvětlíme. Čím začneme? Lehkým příkladem. 357 plus 400. Přičítám pouze celé stovky, takže stovky ke stovkám rovná se 757, tady je to ukázáno na číselné ose, takže to je ten lehčí příklad, teď přijde těžší příklad. Aha, 357 plus 460. Takže těch 460 rozděluji na stovky a desítky. No a v minulém příkladu 357 plus 400 to bylo 757, a nyní přidáme těch 60, takže to je 817. Tak. Pokračujeme dál. A teď ten nejtěžší. 357 plus 468. Rozdělíme na stovky, desítky, jednotky a postupně přičteme. Takže jak to bylo v prvním, druhém a teďka v tomto příkladu. 357 plus 400 bylo 757 plus 60 to bylo 817 a nyní plus 8, 825. Výborně. Tak. A další příklad. Znova od toho nejlehčího. 635 plus 200. Přičítáme pouze stovky, rovná se 835. Těžší příklad. 635 plus 280. Takže 635 plus 200. Ještě 80 jsme rozdělili na stovky a desítky a postupně přičítáme. Takže ještě jednou 635 plus 200 rovná se 835 plus 80 rovná se 915. No, a čeká nás ten nejtěžší příklad. 635 plus 287. 635 a 287 plus stovky, desítky, jednotky. Takže plus 200 rovná se 835 plus 80 rovná se 915 plus 7, já si myslím, že to je 922. Uvidíme. Ano, 922. Výborně. No a tenhle ten příklad si ještě znázorníme pomocí peněz. 635 plus... plus 200... 87. Tak a teď to začneme dávat dohromady. Nejdříve se podíváme na desítky. 10 desítek je stovka, přibyla nám další. Z jednotek z deseti jednotek vytvořím desítku a přibyla nám také. Takže teď to přepočítáme stovky 920. Dva. Takže jsme se ještě přesvědčili na penězích, že jsme předtím na číselné ose počítali dobře. No a co teď? Teď se podíváme na první cvičení. Vypočítejte. Takže to, co jsme si teďka ukázali, budeme zkoušet na těch příkladech. 467 plus 200. Jednoduché, přičítám pouze stovky. 660. 7. 467. To je stejné v celém ten sloupečku, plus 200, ale pozor ještě 70. Takže jak to tam bylo? Nejdřív stovky potom desítky. Čili 467 plus 200 je 667 plus 70 rovná se 700. 37. No a ten nejtěžší příklad 467 plus 275. Takže nejdřív stovky desítky, jednotky postupně přičteme. 467 plus 200, to bylo 667 plus 70, 737. A nyní ještě 5 k tomu, takže to je 742. Výborně, tak a teď jdeme na B. Tady už to nemáme takhle pěkně rozložené, no tak si to tady rozložíme. 253 plus 569, takže 253. A teďka nejdřív stovky plus 500 plus. 60 plus 9. Tak a nejdřív si budu psát ty dílčí výsledky nahoře. Takže 253 plus 500, 753, tak plus 60, aha, to je přes 800, takže to je 813. No a plus 9 rovná se 822, 820. 2 a to už jsem napsal zrovna sem. Dobře, další příklad. 374 plus 448, tak já to tam uh, rozepíšu. 374 plus 400 plus, jak to je dál? 40 a napověste mi ještě ty jednotky plus 8. Tak, a zkusíme to. Trošku si to stížit bez těch dílčích výsledků. Zapisování. Tak jdeme na to. 374 plus 400 rovná se 774, 774 plus 40 rovná se 814 a 814 plus 8 822 zase. To jsem teda zvědavej na kontrolu, jestli jsme teda počítali dobře. No a já si tam můžu ještě stížit, když to nebudu takhle rozepisovat, ale budu to opravdu v duchu počítat. Tak, 700 houby, 700, 476, se mi to plete, plus 497. Musím být víc pozorný. 476, nejdřív plus ty stovky, plus. 400 rovná se 876 plus 90, 876 plus 90 rovná se 966, 966 plus 7 rovná se 973. Bezva. Tak, zkusíte to i vy, tak jdem na to. 544 plus 279. Tak já vám to budu pomalu ukazovat a ze začátku budu psát ty dílčí výsledky. Jo? 544 plus 200 rovná se 744, vidíte, už bych vás splet. Tak, máme plus 70 rovná se. 814 plus 9 rovná se 823 bezva. Tak stížíme, budu ukazovat a budu vám říkat ty průběžné, a ale už tady nebudu zapisovat. Jo? 639 plus 286. 639 plus 200

pět. Snad to tak je. No a poslední, to zkusíme jenom obloučky, tak počítejte. 287 plus 345. Rovná se 632. Tak, zkusíme to zkontrolovat. Jo, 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 tak, tak, tady ano, nespletli jsme se, tady ne, tady ne, tady ne. Bez vás jsou tam i další příklady, na kterých si to můžete úplně sami vyzkoušet, no a když zvládnete tuhle tu látku opravdu pamětně, tak teda klobouk dolů, jste dobří počte.